boxer, vole. Jo, Nebo uvidí. Dobré ráno všem. Co říkáte na můj bezdělacký hairstyle a fit z popelnice? Je to hodně hard? Bohužel nejsou peníze ani na barbera, ani na oblečení. Ale víte, na co jsou peníze? Na věci z Titangoutu. Takže dneska si otevřeme 2 balíky. No, ale dneska máme sobotu, trošku díl, je 7:50. Já jsem oběd na cestě na trhy, dneska trošku díl, jelikož ráno mrholilo, takže jsem se musel vrátit domů. Převít se do toho krásného bezdělackého fitu, protože pak jdeme stěhovat. A naposledy, když jsme stěhovali, jsem si roztrhal své gaz po oblečení, takže jsem se z toho ponaučil. No a jsem teď na cestě na trhy, kde si koupím dneska snad už maso. Jo, protože my se mi tenčí moje zásoby kuřecího masa, hovězího mám ještě dost. No a potom zajdeme do Frenčí na snídani. Takže dnešní haul. Jeden a druhý mošt, oháňka, roštěná, kliška, 1, 2, 3, 4, 5 kuřecích prsou, 4 kila. Mám tady to vzít, já už jsem to sem dotáhl. Podívej na to, děvkinže. Ukaž, kolik, však to má jenom 300, to je jak nic. Tady 2 komáři to tady nosí. Co to máte dobrý na takový v píči? Tak to. Ukaž. to. Ale to je zateklý toho. Počkej, tady vůbec nejsem žádnej. Ještě je to zdokumentovaný, vole. Tak tato tady vystrkuje tu prdel. No jasný. No nic. Jaký petardičky, táta radši nic nedělá, aby vypadal. Ale tak jako. Takhle jo? Heďo. Já tě poslouchám. No hovno. Jeden. A druhý. A k tomu svačinka. No jo. Takže jsem na cestě do fitka. Dneska mi to s jídlem moc nevyšlo, jelikož jsem zatím jet jen ty 2 jídla, co jste viděli. Snídaní ve Frenčí a pak svačinu. Mám přes 30 000 kroků a 200 pater, takže spálit jsem to spálil dost, večer budu dohánět jídlo. No a je 5:30. Jedu na trénink pěkně pozdě, takže jsem si dal i menší dávku nakopávače. Uvidíme, jaká dneska bude pumpa. Co si ale ještě dneska určitě ukážem, tak je otevíračka Titangout balíků. Jo, mám tam 2 balíky, takže na to koukneme pak spolu. Rozhodně jsem nečekal, že to bude na takhle dlouho. To piano mělo přes 300 kg. A stěhovali jsme ho z 5. patra. Takže úplně ideál dneska, když jedu půl celého těla. Tak mám úplně zničen záda. Jo, mám absolutně zničený extenzory páteře. Takže dneska jsem zvědavý, jak to odtahám. Ty to máš zase vybitý tu kameru, ty debilský. Ty jdeš blbě.
No vole, zase se vytahuje debil, abys tak tam nedá ten můj komentář, vláda tam radši nějakou hudbu. To je prostě klasika, no. Takže jak můžete vidět, jsem si svědka. Je to vodozdíl, než jsem chtěl a vodozdíl, než jsem doufal. Krásný západ slunce. Krásný západ. Už je venku v podstatě tma. Na to, jak dlouho jsem byl bez jídla, tak trénink dneska poměrně dobrý. Nadprůměrná pumpa. Já jsem tady dal docela silný pre-workout, který mi to zachránil. Jinak určitě se můžete těšit na příští video, kde zkusím hitnout. Já si myslím, že určitě 10 000 kalorií. Takže na příštím videu se můžete těšit 10k kalorií. Ukážu vám, jak je to ve skutečnosti strašně easy. Mám kardia až. Dneska jsem v kalorickém deficitu. Mám přes 30 000 kroků, spíš ke 40, nějakých 250 pater, možná jelikož jsem dával incline pás, tak možná i k 300, nevím, jestli to počítá upřímně. Tak jo, tady jsou věci, co mi přišly a ještě mám věci vedle, pro které pak dojdu, které byly ještě v jednom balíku, který jsem otevřel jako dneska pondělí, přišel mi další balík, takže mám 3 celkem, které jsme tady nashromáždili. Dneska se spolu otevřeme. Abych řekl pravdu, některé věci už toho jsem vyzkoušel, takže vám na to může jít i nějakou recenzi nebo zpětnou vazbu ode mě. Takže první věc. Pre-workout. Blackberry. Ten jsem ochutnal už. Chuťově za mě dost dobrý, tudy jsou zavřený. Koupil jsem ještě 2 celkem, takže mám 3 teď. Potom kreatin. Pre-workout. Chuť 8 z 10, ale přijde mi hrozně slabý. Jo? Necítil jsem žádný kick. Trošku jsem se cítil jako v lepší náladě, ale nic extra. Kreatin. Jako řekl bych v pohodě příchuť, no. Nic extra, upřímně. Dále. Bone support. Multivitamin. Ten už jsem. Jo, ten jsem neotevřel, tenhle. Já mám ještě jeden. Mi přišel, ten jsem se nedával. Ten jsem otevřel, začal jsem obrát. Sleeping powder další do zásoby. A jeden a druhý liquid glycerol. To je v 6 těch balíků, ještě skočím vedle pro ten zbytek. A z toho druhého balíku máme tohle. Gympin. Je to ten o 5 cm větší, je to ten Kingpin. Jo, pěkný, těžký, působí kvalitně. Ta kejsa už je horší, no. Z 3D tiskárny, kvalita nic moc, no. Je to všechno takový hrozně měkký, ale to není vše. Jak můžete vidět, mám na sobě ještě jejich mikinu, co jsem si objednal. To bude k dnešnímu videu všechno. Moc krát děkuju všem, co to dokoukali až sem. V příštím videu se můžete těšit na 10 000 kalorií challenge. Ukážu vám, že to vlastně není žádná challenge, že to je jednoduchý. Doufám. Mám tady potom připravený ještě jeden balík, který si otevřeme. A teď jdu do gymu, takže jdu si udělat přetréninkovku pořádnou. To všechno vidíte v dalším videu. Pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, když ho ohodnotíte lajkem. Popřípadě zanecháte nějaký komentář se zpětnou vazbou, co bych měl zlepšit, popřípadě co se vám líbilo, klidně i další návrhy na další videa. No a my se uvidíme v další video.
Tak se mějte, čau.